Dnes jsme gorilám připravili takovéto ježky a uvidíme, jak se s tím popasují. Vše je připravené. Richarde, můžeš začít. Rukou to nepůjde. Dřevitkou asi také ne. Klacek by mohla být metoda. Jen velikost neodpovídala. S tímhle by to mohlo jít lépe. Jablka má Richard radši, takže ho zvolil jako první. Teď je na řadě pomeranč. Blížíme se do finále a ježci zabrali Richardovi 11 minut.